Nyní můžeme přejít k tomu pojmu, co je to báze nějakého vektorového prostoru. V tomhle videu si popíšeme, co to báze je z toho matematického hlediska. To geometrické hledisko uvidíte od videa dál. V příštím videu si řekneme něco o dimenzi, což bude celkem jednoduchý pojem, jakmile pochopíme, co je to báze. No a pak dál si řekneme souřadnice nějakého vektoru v nějaké bázi, kde pochopíte ten geometrický význam toho, co skutečně báze je. V tomhle případě si jenom popíšeme, co bude ta naše podmínka na ty vektory, aby pro nás byly bázové a to využití, to geometrické využití, což je to hlavní, co musíte chápat a to vám dá veškerou představivost o tom, co si pod pojmem báze představit, to uvidíte až v tom videu o těch souřadnicích. Teďka, co je to báze? Máme za sebou pojem lineárního obalu. Vezměme si dva vektory, V1, v zroviny, který ten vektor bude 1,0, vektor V2, který bude vektor 0,1. A my víme, že když teďka vezmu ten lineární obal těch dvou vektorů, což jsou všechny ty možné lineární kombinace, tak jelikož ty dva vektory jsou lineárně nezávislé a jsou dva, jeden je vektor 1, 0 takto, druhý je vektor 0, 1, takže tady to by byl vektor V1, tady to by byl vektor V2, tak jelikož jsou lineárně nezávislé, tedy nejsou vůči sobě násobkem a jsou dva, tak my dohromady popíšou celou tu rovinu r na druhou. To mi víme. Teďka bychom si řekli, že já k tomu můžu klidně do té party přidat nějaký další vektor. Třeba vektor 1, 1. ať je to takové zřejmější. No očividně tento vektor můžu zapsat tak, že bych si vzal jednou vektor v1 a k tomu jednou vektor v2. A se dá ten vektor V3 zapsat jako lineární kombinace vektorů V1 a V2, tak když ho přidám do té skupinky, tak ty vektory budou lineárně závislé. Což je i očividné z, toho, očividné z toho, že jsou tři a jsou dvousložkové, takže automaticky platí ta linární závislost. Ale víme, že kdybychom vzali V1, V2 a V3 dohromady, a všechny ty možné lineární kombinace, tedy ten lineární obal, tak také dostaneme celý ten prostor R na druhou. Je jedno, jestli vezmeme tyto nebo tyto. Ten rozdíl je, že tahle skupinka vektorů je lineárně závislá, tahle skupinka vektorů je lineárně nezávislá. Ale dohromady v tom lineárním obalu vygenerují celý ten prostor R na druhou. A První podmínka na to, aby nějaké vektory, nějaká skupinka vektorů byla bází, bude, že chceme tu skupinku lineárně nezávislou. Proč přesně se dozvíte u těch souřadnic, tam to bude krásně vidět. Teďka si jenom řekneme ty podmínky, ty, které budou dvě. Takže já teďka tady zkusím zapsat nějak tu definici. Skupina vektorů a já ji teďka zapíšu do kulatých závorek, tedy V1, V2, a tak dále až v n vektorového prostoru V nad tělesem K K je bází V pokud platí podmínky takže máme nějakou skupinku vektorů a na to, aby byly ty vektory bázové, musí platit dvě podmínky. Ta první podmínka je, že když vytvořím ten lineární obal těch vektorů v1, v2 a tak dále až vn, tak to dohromady musí vygenerovat celý ten prostor V. To je ta první podmínka. Ta druhá podmínka je, že ty vektory v1 v2 a tak dále až vn jsou lineárně nezávislé. To jsou jediné dvě podmínky na to, aby nějaká skupina vektorů, nějaký Nějaký soubor těch vektorů byl bází vektorového prostoru. Ta první podmínka nám říká, že tam máme v podstatě dostatek vektorů na to, aby nám v těch lineárních kombinacích vytvořili celý ten prostor, celý ten vektorový prostor. Ta druhá podmínka nám říká, že jich tam naopak nemáme až moc. Protože víme jako v tomhle příkladě, že tyhle dva vektory stačí na to, aby vygenerovali celý ten prostor R na druhou. Jsou dva, jsou lineárně nezávislé. Jejich lineární oba, obal vytvoří ten prostor. Takže jelikož lineární obal vytvoří celý ten prostor, je splněna podmínka jedna, a jelikož jsou lineárně nezávislé, je splněna podmínka 2, tedy tvoří bázi toho prostoru R na druhou. V tomhle případě máme tři vektory, ale tyhle tři vektory jsou lineárně závislé, ten argument jsme měli zde, a jelikož jsou lineárně závislé, tak nesplňují tuto podmínku. Tedy tyto tři vektory nejsou bázové. Tady ty vektory jsou bázové. Samozřejmě, kdybych vzal pouze tyto vektory, tak to už by byly bázové vektory. Kdybych vzal tyto dva vektory, to už, by byly, to, to už by byla báze tyto dva vektory. Kdybych vzal tyto vektory, to už by byla znovu báze. Ale jakmile vezmu všechny tři dohromady, udělám z nich lineárně závislé a tedy není splněna jedna z těch podmínek. Samozřejmě nic by mi nebránilo v tom, abych vzal ten vektor v1 a jeho lineární obal. Vím, že ale tohle budou pouze násobky toho vektoru V1. V tomhle případě by to vytvořilo pouze tu přímku procházející počátkem, která je v podstatě osou X. No a jelikož to vytvoří pouze přímku, tak to dohromady nevygeneruje celý ten vektorový prostor, v tomhle případě R na druhou. Tedy víme, že tohle nebude báze. Sice je to lineárně nezávislé, protože to je jeden vektor, takže podmínka 2 je splněna, ale nevytvoří to dohromady v těch kombinacích celý ten prostor. Proto není splněna ta podmínka 1. Tedy ta podmínka jedna nám říká, že je to dostatečné množství vektorů na to, aby to vygenerovalo celý ten prostor. Ta podmínka druhá nám říká, že jich tam není právě moc, že jich mám přesně akorát, když jsou splněny tyhle dvě podmínky. Tyhle nám říká, tohle nám říká, že jich tam je dostatek, tohle nám říká, že jich tam není zbytečně mnoho. A tohle jsou tedy pro nás báze. Teďka k nějakému značení. Jedna, když si všimnete, na začátku jsem udělal kulaté závorky. To, co mě k tomu vedlo, je, že u té báze nám bude záležet na pořadí. Proč přesně se dozvíme, až budeme hovořit o těch souřadnicích té báze, takže v tomhle případě vás jenom poprosím, abyste to brali na vědomí, že záleží na tom pořadí, aniž byste teďka v tuhle chvíli přesně věděli, proč. Ale například jedna báze, já tu, typicky tu bázi budu Označovat řeckými písmeny, takže třeba alfa, beta, gamma a podobně. Tohle by nám nemělo být cizí, vzhledem k tomu, že se tak označovaly třeba roviny v analytické geometrii. Ale můžete, můžete klidně vidět to označení jako velké A, velké B, velké C, těch možností je mnoho. Ale já budu, abych to trošku odlišil, označovat ty báze jako řecká písmena. Takže třeba, když mám teď konkrétní příklad, já si to oddělím, tak tomu dám aspoň nějaký trošku systém. Tak když bych měl vektorový prostor V, který by byl prostor R na druhou, a to těleso, tak já ho napíšu bokem, to těleso K by bylo samozřejmě R, což znamená, že tohle nám dohromady vytvoří tu typickou rovinu z analytické geometrie ze střední, tak jedna z těch bází by byla uspořádaná dvojice V1, V2, jak jsme si řekli. Proč? Protože ty dva vektory jsou lineárně nezávislé a jejich lineární obal by vygeneroval celý ten prostor B. V podstatě na to, abych popsal ten prostor R na druhou, potřebuju dva lineárně nezávislé vektory. Takže kdykoliv já vezmu dva lineárně nezávislé vektory, pardon, tak mi to vždycky vytvoří bázi. Takže těch bází je určitě nekonečně mnoho, protože mám nekonečně možností, které vzít. Já bych mohl mít bázi beta, to by bylo V1 a V2 už mám, takže V3. Když se samozřejmě vztahují k těm vektorům V1, V2 a V3. Stejně tak bych mohl mít bázi gamma, a to je báze, která by měla dva vektory, a to by byly V2 a V3. Takže tohle by byly příklady bází, protože mi stačí dva lineárně nezávislé vektory. Když bych se podíval na ten prostor R na třetí, což je celý ten prostor, ne už rovina, ale prostor, nad tím tělesem R, tohle si píšu spíš pro sebe, vás to většinou asi ani nemusí zajímat, tak ta báze by byla v tomhle případě co? Tak potřebuju tři lineárně nezávislé vektory. Tak kdybych si zvolil tady třeba vektor V1 jako vektor 1, 0, Nula, vektor V2 jako vektor 0, 1, 0, Vektor V3 jako vektor 0, 0, 1, tak ty vektory V1, V2 a V3 tvoří bázi toho vektorového prostoru R na třetí. Abych vygeneroval prostor R na třetí, potřebuju tři lineárně nezávislé vektory. To, že jsou tři, z toho prostoru je celkem vidět, jedna, dva, tři. To, že jsou lineárně nezávislé, je taky vidět, protože abych určil tu lineární nezávislost, tak je dám jenom do sloupců té matice. No a když bych ji dal do sloupců té matice, tak dám první, druhý a třetí a je vidět, že tohle už je matice ve stupňovitém tvaru. Není tady žádný sloupec, který by neměl vedoucí prvek, takže tohle jako homogenní soustava má jediné řešení a to jsou samé nuly, což nám dává to, že ty vektory jsou lineárně nezávislé. Takže tohle je příklad báze. Mohl bych úplně stejně teďka vzít třeba vektory V4, V5, V6. Ať to máme trošku zajímavější, tak bych vzal vektory 1, 2, 3 vektory e, 4, 5, nebo takhle. Já to, ať to je, ať to je, jo, dobře, tak jo. 4, 5, 0 a 6, 0, 0. Teďka byla by tohle báze, aby to byla báze, tak jelikož je to z prostoru R na třetí, potřebuju tři vektory. Mám tři, takže ta podmínka minimální e, minimálně je splněná. Teďka žádná ještě z těch. To, co potřebuji ověřit, je, že budou lineárně nezávislé. Tak to bych je dal do sloupců. 1, 2, 3, 4, 5, 0, 6, 0, 0. No a kdybych zvolil jiné pořadí v tomhle případě, tak tu, tu matici, se kterou bych začínal, bych mohl mít tohle 6, 0, 0, 4, 5, 0 a 1, 2, 3. Tohle už je automaticky stupňovitý tvar, takže ne, že to jsou stejné matice, to vůbec, ale mohl jsem zvolit jiné pořadí na to ověřování. Z tohohle je krásně vidět stupňovitý tvar, jsou tam všechny v každém sloupci vedoucí prvky, tedy tyhle vektory jsou lineárně nezávislé. Dostal bych jinou bázi, to by i báze beta, a ta by byla V4, V5 a V6. Proč je to báze? Protože jednak ty vektory jsou tři, jsou lineárně nezávislé, to je splněno. No a když jsou tři, tak automaticky jejich lineární obal v případě lineární nezávislosti vygeneruje celý ten prostor R na třetí, tedy bude splněna ta podmínka 1. Vždycky je to potřeba aspoň trochu vyargumentovat. Třeba v tomhle případě víte, že potřebujete dva, jelikož máte prostor R na druhou. V tomhle případě víte, že potřebujete 3 vektory a pak už stačí ověřovat jenom tu lineární nezávislost. Kdybych měl prostor R na, tři, na čtvrtou, tak bych potřeboval 4 lineárně nezávislé vektory na to, aby byly bázové. Takže kdybych měl nějaké čtyři, ověřil bych tu lineární nezávislost, tak víme, že když je dám dohromady v té skupině, tak dostanu, dostanu bázy dohromady. A to bude tady v tomhle případě uspořádaná trojice, i tady uspořádaná trojice, tady je to dvojice, dvojice a dvojice. Teďka jenom poslední pojem, který bych chtěl, abyste věděli, je pojem standardní báze. A standardní báze je pro nás báze, která postupně obsahuje ty vektory 1, 0, 0, 1, Třeba v tomhle případě. Takže tady, když jsem vycházel z toho, že V1 a V2 jsou tyto dva vektory, tak tohle by byla standardní báze. Standardní báze. Protože to je báze, která má jedničky a pak samé nuly. V podstatě na všech místech na střídačku. Tedy v tomhle případě mám jenom dvě místa, tak jednou bude jedna nula, potom bude 0, 1 a to mi dohromady vytvoří tu standardní bázi. V tomhle případě je tohle ta standardní báze, protože mám vektory 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Tedy tyhle tři vektory mi dohromady tvoří tu standardní bázi. Já, abych ji odlišil, tak většinou, když to bude standardní báze, tak to budu psát asi jako velké S, řekněme. Takže kdykoliv budu hovořit o té standardní bázi, tak já použiju písmeno velké S. Tedy v tomhle případě jsem samozřejmě říkal, že mám alfa, beta a podobně, ale když budu myslet konkrétně tu standardní bázi, kde první bude vektor 1, 0, 0, 0 a podobně, pak bude vektor druhý 0, 1, 0, 0 a podobně, záleží samozřejmě, kde budu, tak mám vždycky na mysli tu standardní bázi. Ta standardní báze pro R na čtvrtou by samozřejmě zase byla 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, a tak dále, takže 0, 0, 1, 0 a 0, 0, 0, 1. Proč je vhodné ji takhle označovat? Jednak, až uvidíte ty souřadnice, tak pochopíte, proč je to výhodné. Druhak, je i hned na první pohled vidět, že jsou všechny ty vektory lineárně závislé a že mám dostatečný počet, tím pádem automaticky vždycky budou tvořit tu bázi. Takže kdykoliv chcete vymyslet nějaký příklad báze vektorového prostoru, tak zvolte tu standardní bázi a víte jistě, že to báze bude. Pokud tam necháte procirkulovat všechny ty jedničky na těch jednotlivých místech a všude dáte samé nuly. Takže první místo jednička, pak samé nuly, druhé místo jednička, všude jinde samé nuly a takhle podobně. A když to procirkulujete, tak tím budou určitě splněny ty dvě podmínky, které jsou zde. Takže na to, abychom měli něco jako je báze, tak máme pouze dvě podmínky. Aby ten Vektorový prostor, respektive ten lineární obal těch vektor, vektorů vytvořil celý ten vektorový prostor. To znamená, že mám dostatečný počet těch vektorů. No a aby ty vektory byly lineárně nezávislé. To znamená, že tam nemám žádný vektor navíc. To jsou jediné dvě podmínky na to, abych dohromady vytvořil tu bázi. No a samozřejmě těch bází mám v těch klasických případech, jako je R na druhou, R na třetí, R na čtvrtou nebo R, těch bází bude vždycky nekonečně mnoho. Pokud bych měl nějaké zajímavější prostory, tak samozřejmě se může stát, že bych měl trošku jiné báze. A nebylo by jich třeba nekonečně mnoho, ale bylo by jich konečně mnoho, ale to jsou ty speciální prostory. My řešíme teďka ty klasické, což budou R na N, takže R na druhou, třetí, čtvrtou a podobně. A tam to všechno bude fungovat, takže těch bází, těch možností je nekonečně mnoho. Které budou výhodnější, co ty báze přesně znamenají a podobně, to si ukážeme u těch souřadnic. A tam i pochopíte ten geometrický význam mezi tímto, tímto a tímto, a co přesně to znamená a jak různě se chovám, když mám ty různé báze. A také pochopíte ten dů... Důvod, proč potřebuju, aby to byla uspořádaná trojice nebo uspořádaná dvojice, tedy že záleží na tom pořadí. Že tady, když, když bych zapsal něco jako tohle, tedy V1, V2 a V3, tak jak jsme viděli třeba zde, že jsem to psal jako množinu, tak tady v tomhle případě nezáleží na pořadí. V té množině vždycky nezáleží na pořadí, tedy kdybych vyměnil tyto dva prvky, tak dostanu tu stejnou množinu. Když to v tomhle případě, když dám ty kulaté závorky, tak to mám nějaké entice, třeba trojice, říkáme tomu uspořádaná trojice, a tady, jakmile bych vyměnil tyto dva prvky, už mám jinou uspořádanou trojici. Takže v tomhle případě u množin můžu měnit pořadí, jak chci, když to, když mám ty uspořádané, uspořádané entice, tak tam pořadí měnit nemůžu. Když to pořadí změním, dostanu něco jiného. Tedy kdybych třeba vyměnil tyto dva vektory, automaticky bych dostal jinou bázi. Ale proč tomu taky pochopíte právě u těch souřadnic, jak tam bude ten geometrický význam? Takže doufám, že se nemůžete dočkat stejně jako já. V příštím videu si řekneme jenom něco málo o té dimenzi a pak skočíme dál na ty souřadnice, kde budeme kreslit, kreslit, kreslit.